Ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa na tento kanál. A dneska to bude video, který jsem už jednou natáčel. Už to skoro bude nějaký rok. To video se jmenovalo Jak chovat kekončíka nočního boxu. Já jsem si řekl, že bych to video mohl natočit ještě jednou. Trošku to více rozebrat. Víc to jakoby popsat a udělat to video celkově lepší. A tady před sebou vidíte box, který mám svého úplně prvního kekončíka. Já jsem kdy měl, jmenuje se Špunt. Je to můj samec, chovnej, měl bych od něj očekávat nějaký mláďata, takže doufám, že se mi to povede. Jo, když jste se ptali, tak mám v pokoji Andulku s mojí Emou, s mým kakajekem. A Andulka je poměrně dost ukecaná. Třeba se o nich někdy uděláme tak nějaký krátký video, kdy si je ukážeme, ale uvidíme časem. Takhle. Začneme asi samotným boxem a jeho velikostí. Box přizpůsobujeme k velikosti daného chovaného jedince, takže tudíž, když budeme mít nějakého malinkého kekončíka, dejme tomu velkýho nějakých 10 cm, tak rozhodně takovýhle velký box můžeme použít, ale byl by lepší nějaký menší, protože velký box by mohl takhle malinkého kekončíka stresovat. Já jsem už další dobu nenatáčel a já potřebuji natáčet nějak pravidelně, protože když natáčím další dobu, jak jsem ukoktaný a ale mi to úplně úžasně, takže se když tak za to velice omlouvám. Takže bereme v potaz to, že budeme chovat dospělého kekončíka boxu. Box by měl být na délku, což je tato strana, dejme tomu nějakých těch 45-50 cm minimálně. Na šířku, což je tady ta strana, tak já nevím, plus minus dejte, plus minus kolik, nějakých 35, 30, no, na tu šířku nějakých 30 a na výšku, takže od spoda nahoru, je to poměrně jedno, ale zase ať to není nějakých, já nevím, 10 centiáků, jo, ať to je prostě minimálně, já tady mám kolik, já tady mám 19 cm, tak minimálně nějakých těch 14-15 cm na výšku pro jednoho dospělého jedince. My se ukážeme, tady se víc Špuntíku, koukám, že tam běhají ještě nějací šváby, počkej. Jo, on je strašně divoký, nevím proč, on prochází nějakou asi, nevím něčím, prostě prochází a je strašně divoký a strašně lehce se naštve. Jo, je to můj chovnej sameček Špunt. A já tím. No a teďka si řekneme, jaký substrát by měl být v boxu pro kekončíka. Volíme substrát úplně ten samý jako do teréka. Ne, písek ne, rozhodně to nebude písek. Písek se rozhodně kekončíkům nedoporučuje, ale co se doporučuje jsou buď ubrousky, a nebo 100% přírodní kočkolit, jako mám já tady, jo. 100% přírodní kočkolit bych volil já, ubrousek se taky dá použít, volí se taky hodně často, já ho převážně volím, nebo spíš budu převážně volit do boxu s malinkými kekončíkami, protože chci, aby měli prostě nějakou hygienickou podestýlku, která by jim prospívala. Ten kočkolit, něco spadlo, nevím co. Ten kočkolit bych volil spíš pro dospělý jedince, jak do teráka, tak do boxu. Takže podestýlku prostě buď kočkolit, nebo brousek. A kladiště tam nemám z jakého důvodu, sám nevím, jsem nebyl, zatím jsem ho tam nedal. Sice já tady mám jedno navíc, ale i tak jsem mu ho tam nedal, asi mu ho tam dám, myslím, že by to špatný nápad nebyl. Sice mu to často nosím, ale nedal jsem mu ho tam, že jsem prostě debil. A jsem debil. Tak další důležitou věcí jsou ukryty.
já nejčastěji volím je proměň. To já jsem si nevšiml, že tam se napsal, že se v tom druhém běžcem. Jako úkryty volíme, je to víceméně jedno, můžeme použít cokoliv, jako umělej přírodní. Já nejčastěji volím tady ty kokosy. Jo, mám jich doma strašně moc, já nevím, kolik jich tady máme, já zkusím spočítat. Mám doma 6 kokosů. Já je prostě volím nejčastěji, mě nejvíce vyhovujou, jsou hrozně levný a zvířata se s nimi vystačí. Takže myslím, že to je úplně nice. Dále mu volíme jako další věci, což jsou třeba dekorace. Tak volíme to, proto nějaký dřevo. Jo, je to jedno, prostě nějaký kus dřeva, může to být kuje, může to být kus klacku, je to jedno. To zvíře, když se bude slékat, tak se ho to bude třít a jemu to bude pomáhat při slékání. Tak je to hezky jakoby dělá ten box celkově hezčím. Také můžeme volit, nebo spíš určitě volíme nějaký kámen, alespoň jeden klacek a jeden kámen bychom tam měli mít, to je můj názor. A podle mě to zvíře by ho tam mělo mít. Kámen může fungovat taky jako zdroj tepla, když si třeba koupíme topný kámen, ke kterému se teďka dostaneme, protože teďka se budeme bavit konkrétně o vytápění. Nechtěl míkat. Ke končí noční potřebuje taky zdroj tepla, jak v teráriu, tak v boxu. A to je, že v teráriu nejčastěji volíme zářivku, zdroj tepla, no, tudíž ze světla, ale do boxu to až tak prakticky není, páč. Zatím jsem to nikde neviděl, ono by se to asi dalo nějak udělat, ale tak já, kdo by to dělal a proč by to někdo dělal. Já bych vám chtěl ukázat topnou folii, ale já mám aktuálně všechny zapojený a nechce se mi je nějak vyndavat, ale do boxu se nejčastěji volí buď topná folie, topný kabel nebo topný kámen. Jo, tohle všechno se dá použít. Teďka si řekneme, co je lepší, co je horší. Topný kámen dá se použít, je fajn, ale málo kdy dokáže vytopit ten celý box a hlavně musíte řešit to, že ten box musí být zavřený, když tam máte to zvíře. No, takže dejme tomu, že máme takhle zavřený box, máme vevnitř topný kámen, který potřebujeme nějak dostat částečně ven, kvůli tomu, že má kabel, že jo. Topný kámen funguje na elektriku nebo na elektřinu a má kabel. Tudíž musíme někudy vyvést takový kus kabelu, tím pak někam zapojit. Což není úplně lehký, samozřejmě dá se nějak někoho vyříznout, že jo, kus jako nějaký třeba kolečko, kterým to protáhnete a půjde to ven. Ale riskujete tím, že vám bude z toho utíkat kremní hmyz, anebo i samotné zvíře, což bych já nedoporučoval. Samozřejmě topný kámen se dá použít, ale proč to používat, když jsou vhodnější alternativy, což je například jako topná folie, a nebo topný kabel, obojí velice doporučuju. Topná folie se dává do spod boxu, ne do boxu, může se dát i do boxu, ale já bych spíš doporučoval si ji dát pod box. A topný kabel můžeme též dát buď do boxu nebo pod box. A já bych převážně doporučoval spíš pod ten box. Sice když to bude v tom boxu, tak to vytopí mnohem lépe, ale ty topní kabely docela pěkně vyhřívají a mohlo by se stát i s tou folií, kdyby jste měl topný kabel a topnou folii v boxu, tak se může stát to, že se to zvíře popálí, což není úplně nejlepší, protože pak byste museli řešit veterináře a fuj, jasný problémů. Takže zvíře nejlépe pod box a volíme tady nejčastěji buď topnou folii nebo topný kabel. Žádný světlo nepotřebují, já tady mám teďka světlo jenom kvůli videu, jinak jsou jeden box mám v poličce, tam moc světla nesvítí, což samotný výkončík moc nevyžaduje. Samozřejmě nějaký světlo tam musí být, aby poznal, kdy je noc, kdy je den, ale jinak klidně může být úplně pod mě, nebo ne úplně, chápem se prostě, aby bylo poznat, že je den a noc. Nesmí být prostě někde ve sklepě, kde jsou okna, kde jsou zavřené dveře, prostě musí mít nějaký to světlo. Aspoň trošku, aby poznal, kdy je den a kdy je noc. Ale co se týče jako nějakého UVB nebo takhle, to vůbec nepotřebuje, takže se nebojte. A
Dále, co ještě potřebuje, je to kladiště. Já vám poukážu tady. Vem tady od samiček kladiště. Do boxu musíme dát samozřejmě kladiště. Nebo jako já ho tam výjimečně nemám, ale je lepší ho tam mít. Je to vlastně taková krabička, nebo je to úplně jedno. Je jedno, jestli máte po domácku vyrobené kladiště nebo koupené. Pokud se vám chce dávat nějakých 6-8 stovek za kladiště, které si doma vyrobíte za 50 Kč, plus minus, jo, tak dobře, ale já mě spíš vyhovuje to si ho vyrobit, jo. Je to víceméně taková krabička, nebo takováhle, jo, je to fakt jedno, nemusí být průhledná, může být průhledná, je to jedno, jo. Slouží to k tomu, pro samičky převážně, aby tam kladly vajíčka. Takže když máte samičku, máte ji jako chovnou samičku, tak 100% tam to kladiště musíte mít. Prostě nemůžete si dovolit ho tam nedat. Pokud máte samičku, ne jako chovnou, prostě bez samička, jenom mazlíčka, prostě jednu samičku. Dobře, dejme tomu, že tam úplně nutně být nemusí, ale riskujete tím, že ta samička může mít i neoplazenou snůžku, takže může klást vajíčka i bez samečka. Nebojte se, v těch vajíčkách nebude žádný plod života, takže jsou neoplodněná vajíčka. A může se stát, že ta samička jednou za čas naklade neoplodněnou snůžku. Ale když ona nebude mít kam ty vajíčka naklást, k tomu slouží to kladiště, tak se stane to, že ty vajíčko bude se držovat do té doby, dokud prostě nebude mít tu možnost tam je naklást. A může vám na to velice rychle a snadně umřít. Takže riskujete tím život svý samičky, takže kladiště tam musíte mít, když máte samičku. Samičci to tak nutně nepotřebujou, ale jasně chápete, je fajn, když to tam je. Protože ten substrát v tom kladišti, může to být rašelina, lignocel, je to víceméně úplně jedno. Jo, jsou lidi, co vám řeknou, že to jedno není, že to musí být speciální substrát a takhle, ne, je to fakt jedno, jo. Záleží taky na vás, komu co uvěříte, ale za mě a za hodně dalších chovatelů je to úplně jedno, co tam bude. Já tam mám nějakou rašelinu, lignocel, je to fakt jedno, jo. Jde o to, aby tam byl nějaký substrát, který ta samička může hrabat, může tam naklást ty vajíčka a hlavně musí vydržovat vlhkost, jo. No a sameček ho tam mít nemusí, ale je fakt, když mu to dáte, protože samečci to využívají, nebo všichni gekončíci to převážně využívají i mláďata, jako místo, kde se jako slékají, kde slékají svý staré kůži, protože vlhkost slékání, protože ta vlhkost plazu funguje při slékání. Fuj. Ta vlhkost tomu plazovi, tomu gekončíkovi, hadovi, čemukoliv, jakýho ta vlhkost vlastně pomáhá každému plazovi, protože každý plaz se sléká a každý plaz potřebuje nějakou určitou vlhkost a to kladiště právě dělá to, že když se ten plaz sléká, je třeba gekončík, pagikon, jo, je to jedno, tak, nebo pagikon převážně, ne, ale převážně u těch gekončíků, že když se gekončík sléká, tak se vleze do toho kladiště, on se tam naloží a jde mu to líp a pomáhá mu to, takže to kladiště byste tam měli, i když máte samičku, je to jedno, jo. A dále asi ta úplně nejdůležitější věc, ne úplně nejdůležitější, ale taky hodně důležitá, je miska na vodu. Já ji mám převážně tady, ale tady ten blbec do ní nahrábal kočkoli, takže jsem ji nechal odmočit. Ale například, jako příklad jsem si tady vzal tady tu misku. Jo, je úplně jedno, jakou misku použijete. Jo, ale nějak to není, ale tak to není fakt něco takového, jo. Musí to být něco většího, jo. Když se podíváte, jde o to, abyste tam do ní ten gekončík vešel, abyste tam mohl třeba lehnout a nasát tu vodu, vlhkost. Takže do tohohle se asi nalehne, to maximálně můžete použít pro mláďata, ale je celkem vysoká, musíte dávat pozor na to, aby fakt byla nízká, když to chcete pro mláďata, ale třeba jako pro toho dospělého gekončíka nebo už nějakého většího, jako je třeba tady ta samička, jo, Angel,
To už je trošku větší. Když vám ukážu, ježiši špunte, ty mě budeš úplně nesnášet po dnešku. Počkej, Angel. Šup. Počkej, nezlob. Ježiši, já ti za chvilku uklidím. Jo? Počkej, špunte. Když se podíváte, jo? Tak velký, to celkem velký rozdíl tam je. Proč lezeš na tu krabici? Chvilku strpení. Ona ta Angel je strašně divoká, ale už prostě od malička. No, prostě tím chci říct, aby prostě jste zvolili misku, do které se ten gekončík bude vejít. Tohle je jenom jako inspirace, jo? Jenom abyste si udělali obrázek. Je jedno, jakou použijete, nejlíp třeba keramickou nějakou, nebo je to pak jedno, můžete si udělat doma nějakou z keramiky. Může to být, nebo ale může být úplně jako nějaká obyčejná plastová krabička, je to fakt jedno. Ale hlavně ne papír. Hlavně ne na misku s vodou, která bude z papíru, jo? Tu. Ne, chápete, nedává to smysl. No a to je víceméně asi všechno, řekli jsme si všechno nejdůležitější. Jo a takovémhle boxu, tady těch rozměrech chodíte fakt jenom jednoho dospělého jedince. To případně 2, 3, nějaký menší, ale víc jak ty 3 ne. Jo, ale fakt jako musíte počítat s tím, že jak to zvíře je velký, jo. Ale řekl jsem vám víceméně to nejdůležitější, pokud byste měli fakt nějakého úplně pedimankýho gekončíka, bohatě by mu stačilo. Takovýhle boxík, jo, je celkem velký. A když ji dám vedle sebe, jo, tak takovýhle boxík ideálně pro nějakýho ani ne ročního, přes půl roku velkýho gekončíka úplně stačí. Takovýhle box už pro dospělého jedince. Jo, a ještě jsem zapomněl říct, že ten box musí mít nějaký otvory na vzduch, jo, je jedno, jestli budete mít z boku, ze zhora, ale jasně ne, ze spoda, ale já nevím, víceméně, když uděláte do takového boxu, jo, když uděláte 3, 6, 9 otvorů na vzduch, tak by to stačit mělo, ale samozřejmě tím víc, tím líp, ale zase ne extrémně moc, páč, když tam bude mít velký vlhko, bude se mu tam nasyt a bude tam mít plíseň, takže minimálně takovýhle boxů 9 jde na vzduch, jo. Když dáte třeba, já nevím, těch 12, tak já nevím, stačí to, jo, je to fakt na vás, ale aspoň těch 6 tam udělejte. No a to je asi pro tady to video všechno. Ukážu vám ještě nakonec takhle špunta. Ten špunt mě bude nenávidět, jako fakt úplně nenávidět. Patím. Jo, vidíte, že on se asi bude i slékat, protože je takový hrozně tmavší. Jo. Teďka na tom videu to vypadá, že je stlej, ale je vybledlej. Bude se slékat, takže já mu určitě takhle ještě udělám. Páč ho bude potřebovat kluk můj velký. No, ukážem se ještě švába, jo? Ne, neukážem, jo, ukážem. Jo, šváb. Tak. Já mu tady trošku ten box srovnám. Tak běž, kámo. No a to je pro tady to video všechno. Díky, že jste to dokoukali až sem. Vážně si toho moc vážím. Budu rád, když dáte like, když dáte odběr, jo, fakt děkuju všem lidem, co mi dají odběr. Já z nimi to udělá velkou radost, fakt, věřte mi. Vím, že to říká každý youtuber, ale když vidím, že můj kanál roste celkem rychle a když vidím, že ten kanál prostě jako se vám líbí se vám moje tvorba, tak já to velice rád ocením, já mám z toho fakt radost. A můžete video dát sdílet svým kamarádům, kteří mají taky doma nějaký zvířátka. Je jedno, jestli mají doma pagikona, úžovku, gekončíky, agamy. Kámo, můžeš mi říct, co děláš? Proč se cpeš mezi ten kámen a box, kámo? Tam je takhle místa, to jsou, já nevím, 2-3 centiáky. Ty měříš, kámo, 5 cm naší jako do boku, do stran. What the fuck, proč se tam tady cpeš? Dík, zkazil jsi mi úžasný projev.
No víceméně pochopili jste, co jsem tím chtěl říct. Doufám, že vám tady to video pomohlo, doufám, že vám tady to video přišlo srozumitelný. Pokud byste měli jakoukoliv kritiku, tak můžete napsat, já si ji přečtu. Prosím vás ale slušně, prosím. A mějte se hezky. Ahoj.